Je to na tobě.
Takže tisíc, dva tisíc, tři tisíc, čtyři, devět, 14 000. Sáša dává 4 000. Tak 4 000.
Další pana Holení. Teď by to potřeboval. Miláček náš. Dává pro něsta, pro ženicha. 19 000. 4 000. Kamarád Lacko dává pro něsta, pro ženicha. 4 000. Pani Anna dává pro ženicha, pro něstu. 4 000. Stante, podívejte nám, my nebijeme, nebojte se, my se budeme bavit do rana.
My ešte nekončíme, my budeme končiť až o dva dní. Nám už nechce. Ale jo, jo, ale. Nebo tam to všetci sme? Ja čekám. Muzikanti taky dali. Promiňujeme si to na podělníka. Oni budou hrát až do pondělka, do rana. Dneska jim nedám vůbec odpočinu. Do rana budou hrát. Thank you.
Hollandse kom! Ja, maar.
Thank you.
Tři místa. Muzikantům 100. Je dohromady 500 a čardaš. Belinka, kolik? 200. Yeah.
Thank you.
Dancing.